on. Co to povídáš? Já řídím skvěle. Jako tenkrát na severozápadě. Ježiši, nestrazil jsem pštrosa? Ne. Určitě? Jasně je dal. Venku je celý svět, který jen čeká, až ho popadneme za pačesy. Jdeš se! Sakra. A vzpomínáš, co se stalo tenkrát v té cukrárně? Tuhle rumovou mám nejradši. Au, moje zuby. Jsem volný, volný. A zabírám tato ústa jménem řezáku. To tedy ne. To je špičák. Opět se potkáváme. Doutoku. Angard! Nekousneme radši jazyk. Na 3. Raz, 2. Ha! Jak jsem jenom mohl uhodit ženu? Těhotnou ženu. Doufám, že to spolu urovnáme. Poslal jsem jí takovou drobnost. Donesl bych jí to sám, kdybych neměl domácí vězení. Máš štěstí, že je to tvůj první přečin, Petre. Mohlo to být daleko horší, kdyby Poldové věděli o mých ostatních přečinech. Taky jsem už močil na veřejnosti. Vplížil jsem se na Wimbledon. Ty jsi Griffin a Griffinové nikdy nevěděli, kdy skončit. Teď! Teď! Vy jste mi zachránil život, doktore. Pro boha, Briane, písmenkový polívce je vzkaz. Je tady o. Petre, to jsou vločky. Je to snazší, než vzít miminu cukrle. Vážený MacGyvere, přikládám gumičku, kancelářskou sponku a brčko. Prosím, zachraň našeho psa.